Petru zdar, zdravím všechny kaprské nadšence. Máme tady další novinky od Avidu, které bych vám teďka chtěl detailně představit. Tak se na ně pojďme společně podívat. Představujeme vám podběráky Protect, které budou dostupné ve dvou modelech. Kratší verze má klasickou délku 1,8 metru a delší verze má 2,4 metru. Podběrákové tyče jsou z vysokomodulárního karbonu s matným opletem stříká karbonu, což zaručuje, že jsou podběráky nejen lehké, ale také dostatečně tuhé a citlivé. Na horním konci je odolný kovový kříž, do kterého se zasouvají 42-palcová karbonová ramena, která jsou na konci zesílena pro delší životnost. Druhý konec podběráku je osazen špičatou kovovou koncovkou, což umožňuje zapíchnout podběrák do země pro potřebu krátkého uchování ryby, než si nachystáme podložku. Síť podběráku má olivově zelenou barvu a je perfektně šetrná k rybám a je na ní decentní logo. Pro potřebu transportu je k podběrákům dodáván i přepravní obal. Plovoucí, přechovávací a vážící sak Protect Sling byl navržen pro bezpečné krátkodobé přechovávání kaprů. Ramena jsou po celé své délce zabalena v pěně disponující velkým slakem, což zajišťuje, že sak zůstane na hladině a úlovek něm v bezpečí, zatímco si připravujete podložku. Sak je vyroben z materiálů, které jsou maximálně šetrné k rybám a v nejvíce namáhaných místech je sak vystužen. Síťovaný kamuflážový materiál je záměrně umístěn na horní a spodní části saku pro potřeby proudění vzduchu a odtékání vody. Pro 100% jistotu, že se ryba nechtěně nedostane ze saku, lze zipy zafixovat do karabiny, což nám poskytuje větší bezpečnost a klid, že nám náš cenný úlovek neuplave. Na obou koncích ramen jsou dvojitá marla a centrální vážící popruhy s kovovým očkem. To vše pro pohodlné přenášení a vážení ryb. Ve vnější kapse je 5 metrů kotvícího provázku, na jehož konci je nerezový šroub, který pasuje do rybářských vidliček. Pro transport je k saku dodáván přepravní obal, který má stahovací šňůrku. Podložky Protect Safeguard Cradle jsou nejnovějším modelem našich velmi oblíbených podložek Safeguard. Jsou vyrobeny s maximálním důrazem na bezpečnost ryb při jejich manipulaci. Mělká matrace šetrná k rybám a nízký profil podložky zajišťují jednodušší manipulaci s rybou během focení. Podložka má zesílený oválný rám s robustním polstrováním pro bezpečnost ryb. Rám stojí na 4 výškově nastavitelných nožkách, které lze vyrovnat i na nerovném terénu. Nožky jsou opatřeny velkými otočnými patkami proti zaboření. Na obou koncích podložky jsou otokové mřížky, které zajišťují snadný otok vody. K podložce dodáván i přehoz z kamuflážové síťoviny, kterým lze rybu v podložce zakrýt, aby byla v klidu a bezpečí. Pro transport se podložka jednoduše složí. Nejprve se sklopí nohy a pak se podložka přeloží na půl a uloží do přepravní tašky. Po uvedení naší řady Revolve na trh se hned ukázalo, že tato řada bude mezi rybáři, kteří hledají kvalitu za dostupnou cenu, hodně oblíbená. A i naše nové spacáky Revolve jdou tímto směrem a jsou tak skvělou volbou, co se týče poměru cena výkon. Svrchní vrstva je z našeho materiálu Ripstop Camo s hodnotou vodního sloupce 20 000 mm. Výplně zdutých vláken. Tento třísezónní spacák má velmi kompaktní rozměry a nízkou hmotnost. Na vnitřní straně je hladký polyesterový materiál proti pocení s vnitřními légami pro maximální komfort, zejména v teplejších měsících. Zipy jsou velice kvalitní a nezadrhávají se, takže když vám v noci přijde záběr, není problém se ze spacáku rychle dostat. V horní části spacáku lze pomocí stahovací šňůrky zafixovat polštář, aby zůstal po celou dobu na svém místě. Spacáky budou ve dvou velikostech, standard a XL. Oba modely se dají použít na většinu lehátek na rybářském trhu. Polštáře Revolve jsou ideální volbou pro rybáře, kteří si potrpí na pohodlí. Na jedné straně polštáře je příjemný měkký flisový materiál a na druhé straně je kamo Ripstop materiál, takže si každý může vybrat, která strana pro něj bude ta nejlepší. Uvnitř polštářů je výplň z polyesterového materiálu. K dostání budou dvě velikosti, standard a XL. I když stolek do bivaku není zrovna věc, která by vám chytila více ryb, tak je to skvělý pomocník, díky kterému budete mít všechny důležité věci po ruce a vaše rybařina pak může být efektivnější. Revolve Bivy Table je pevný hliníkový stolek se 4 nastavitelnými nohami. Každá z nohou je výškově nastavitelná pomocí zámku Lockdown a díky těmto nožkám se stolek vyrovnat i na nerovném terénu. Pro přepravu se stolek složí zcela na plocho a je tak velmi kompaktní, aby se dal pohodlně přepravovat uvnitř křesla nebo lehátka. Od uvedení naší řady Protu Elevate na trh v roce 2023 jsme byli od rybářů zaplaveni dotazy. Zda budou i spodové markerové pruty, které by řadu Elevate doplnily. Pruty Elevate spod marker využívají stejně jako ostatní pruty z řady nejmodernější technologie ve výrobě karbonu a tak se může tento blank pochlubit ultrarychlou akcí, což přidává na délce hodu a také na jejich přesnosti. Jejich design je stejný jako u chytacích prutů této řady, jsou jednoduše stylové, ale také skvěle funkční. Mezi jejich hlavní prvky patří velmi tenký, ale ultravýkonný blank z XK karbonu s decentním nápisem, 18 mm Fuji DPS sedlo na vijáku v kouřové barvě.
Očka American Tackle TIE Forged Air od 50mm naváděcího po 16mm koncové očko proti zamotání, ke kterému při nahazování raket často dochází. Rukojeť ze smršťovačky, která je na konci rozšířena pro správný úchop, který je potřebný pro odhazování těžkých velkých raket. Pro jednodušší mapování dna a hloubek pomocí markeru je na blanku značka ve vzdálenosti jedné stopy, což vám zjednoduší odečítání hloubky. K dispozici budou dva modely, a to 12 a 13 stopá verze. Pokud již vlastníte naše skvělé odhazové pruty Elevate nebo jen scháníte pracanta na spodování a markrování, tak je pro vás tento prut tou správnou volbou. Také jsme u konce první představovačky novinek od firmy Avidcar pro letošní rok. Již brzy, během několika málo týdnů, budou všechny tyto produkty dostupné u rybářských prodejců, jak v České republice, tak na Slovensku. Pro nás rybáře už začíná to pravé jarní počasí, takže doufám, že vyrážíte k vodě, a vy, co vyrážíte, tak vám přeju hodně ulovků. Mějte se, Petru, zdar!